ale pokud vezmeme od nejmenší, nabízíme zde modelovou řadu JX, to jsou specialisty na vinice, do komunálního použití, dále potom model JX90, který zde v aréně jde jako první, což je traktor o výkonu 90 plně mechanického provedení, velmi vhodný pro použití v živočišné výrobě nebo na menší farmy a v těch velmi dobré prodejní úspěchy. Jako další modelová řada je traktor JX, nebo jsou traktory řady JX, které prakticky jsou u nás nabízeny od 80 do 100 koní a u zákazníků nabízeny větší v České republice a i u značky, které jsou nejprodávanější v této modelové kategorii. Jako další vidíte traktory modelové řady CVX, které tady vidíte, jeden z nich tady provádí tyto kousky. Tyto traktory jsou vybaveny bezstupňovou variopřevodovkou, která dokáže, traktor je vybaven rámem, aby přenesl to největší zatížení. Bohužel zde dnes nemůžeme představit tu nejsilnější traktory řady Case, nebo značky Case, modelovou řadu SK Steiger, které